Tohle video jsem vlastně ani neplánoval točit, měl jsem připravený něco jiného. Ráno jsem se ale k tomu dostal, jo, napsal jsem si poznámky. A pak jsem si řekl, že to vlastně, jakoby, proč o tom mluvit, jo. Já se k tomu ještě dostanu, protože nakonec ho natáčím. Přesvědčilo mě k tomu to, že vlastně teď po cestě jsem potkal hnedka za doxama mrtvou. To byla lasička. Nějaká, no prostě to další zvířátko, takhle no, ta smrt je prostě všude. Tak jdem. Zdar, tady Starojda, vítám u dalšího videa. Dneska bude teda takový smutnější, nebo smutnější. Já jsem, jak jsem říkal, jo, v úvodu, já jsem vůbec nevěděl, jestli to nakonec mám točit nebo ne. Jo, protože prostě jsou věci, o kterých se moc mluvit asi nemusí, nebo tak. Každopádně nejsem první, asi ani ne poslední. A zkusím to vzít nějak jako citlivě. No. Jde o ten případ, o kterém jste určitě slyšeli, o tom vlastně dítěti, kojenci, který teďka umřelo. Protože mělo nějaký jakoby závažný degenerativní onemocnění, velmi vzácný, a rodiče ho chtěli nechat léčit experimentálně někde v Americe a soudy v Británii, protože bylo v Británii, to nedovolili a to dítě vlastně nechali umřít v hospici. Jo, že prostě postupně mu selhávaly orgány. No, a co já k tomu chci říct, no? Co, já nevím, já mám nějaké poznámky, ale asi musím začít podinout, no. Prostě, jakoby, co se kolem toho strašně strhlo. Jakoby ta pozornost tomu. Jo. To je ta naše společnost. Je tak zároveň fascinovaná. A zároveň tak, jakoby, postihla tím tabu té smrti. Jo, že na jednu stranu nás ta smrt prostě nějakým způsobem jakoby fascinuje, přitahuje, ať už ve filmech a ve videích a na Facebooku s záznamy ze streamu a tak. A nebo teď s tímhletím dítětem, Charlie, no to, no Charlie se jmenuje, no. Jesu Charlie. A na druhou stranu je to ta smrt strašně prostě úplně taková, ty dojmy zní a je to takový tabuizovaný téma a prostě lidi neumí umírat a neumí se pohřbívat lidi a lidi se bojí smrti a bojujeme s nemocema, bojujeme se smrtí a tak, prostě nevíme se, neumíme se k ním pořádně postavit. Jo, já neříkám, že to já umím, jo, jsem prostě mladej, samozřejmě. A mluvit o smrti, když tady natáčím za jízdy, tak je to trošku cynický, no ale co. Dobrý. Jo, u toho Charlieho, u toho Coense, tam šlo o to, jestli ho teda jakoby léčit, neléčit, jo, nebo oni ho prostě chtěli ty rodiče za každou cenu léčit, jo, ty, pochopit ty rodiče asi není moc těžký, jo. Já jako, že jo, taky mám dvě děti, jednoho teďka malýho, tomu ještě ani není těch 11 měsíců. A jako nevím, jak bych se já rozhodoval v takovéhle situaci, jo, nebo já si myslím, že to vím, ale nechci o tom mluvit, protože jedno. Jo, takže těm rodičům se nejde divit, že prostě to svý dítě chtějí prostě zachránit, jo. Ani jsem vlastně nekoukal, jestli je třeba první nebo druhý dítě, ale to je prostě jedno. Jo, to je žádná Sofiina volba. No ale pak teda se k tomu prostě vyjádřovalo spoustu lidí, no. Musel se k tomu vyjádřit papež, politici, všetně Trumpa, asi myslím. Jo, již to bylo v Británii. No, protože se to týkalo i Ameriky, ohledně té experimentální léčby. No, ten soud tu léčbu nedovolil kvůli tomu, že by prostě byla jako ještě trápením pro to dítě a úplně s nejistým výsledkem, jo, že by měl nějaký záchvaty a tak. Jo, a to nemluvím ani o nějaký třeba náročnosti finanční a tak. No. Jde o to, že se dneska hodně strašně vnímá jakoby ty nemoci a ta smrt a tak, jakože se s ní bojuje, že se bojuje s rakovinou, bojuje se s nemocí a tak.
a že smrt je vlastně prohra. Jo, to je mantra těch našich doktorů, asi těch západních, jo, ne východní, to určitě vnímají trošku jinak, si myslím, protože ty moje názory na to jsou hodně tím ovlivněný. Ale nestudoval jsem to do hloubky, jo. Ale prostě mantra prostě dnešního léčení a zdravotnictví je prostě, aby ty pacienti neumírali. To samé, aby když se rodí děti, aby neumírali, jo. Proto jsou argumenty proti porodům doma, že prostě se snižuje úmrtnost. Prostě smrt nechceme a všechno ostatní je dovolený, jo. Je dovolený prostě udržovat lidi na přístrojích, je dovolený je nechat v bolesti třeba, jo, je dovolený, není dovolený, když chtějí sami jakoby umřít, tak jim to není dovolený, jo, přitom například zvířata prostě, když chtějí sami umřít, tak prostě umří a nikdo jim nebrání, jo. Už jsme tak prostě, naše civilizace je tak, jako jsme tak na výši a prostě jsme tak dokonalí tvorové, že prostě neumíme ani umřít, jakoby, jo, že prostě... Mluvil jsem o tom, že jsme tím fascinovaný, tou smrtí, jo, že se na ní díváme, že prostě nás zajímá, že jsme, já nevím, černý kroniky a tak. Ale zároveň prostě je ten ohromný strach z té smrti, jo. A nemyslím strach, jakoby, obecný, ale ten subjektivní každého člověka. Jo, ale ten strach není ten jediný pocit, co tam jde mít, jo. A to nemluvím vůbec o nějakém náboženství a berličce prostě Boha, který nás po smrti vezme někam do ráje, ale prostě s tou smrtí se jde vyrovnat i tady a teď, prostě i za života a tak. Jo, ten strach z ní je jako každý strach, jo, je prostě zbytečný. Protože jako, co se tím změní? Jo, ten strach je lpění na té vlastní existenci. Že prostě umřu a už nebudu. Jo. A to je, ono je to pochopitelný, jo, když si člověk prostě jakoby představí ten svůj jednotlivý lidský život na té planetě Zemi, ve vesmíru, jak je nicotné i z hlediska toho času, nejenom prostoru, ale i času. Jak je to úplný nic, tak já si aspoň to maličký nic si chci udržet, protože prostě to je jediné, co mám asi, nebo já nevím. Jo, ale i když to chcete udržet, nechcete, tak stejně prostě tomu nejde jakoby zabránit. Nejenom kvůli tomu, že to takhle řeknu, ale kvůli tomu, že to je prostě koloběh života, takhle to funguje se všema živýma i neživýma věcma, nebo živýma tvorama. Všechno umírá, rodí se. I věci prostě vznikají, zanikají, myšlenky vznikají, zanikají. To je prostě tenhle ten cyklus. Já třeba, když odbočím, jo, já to řeším učí jakoby dětem, jo, jak se říká, že těm dětem nějak jako vysvětloval tu smrt. Ono to je strašně vtipný, jo, že se dětem jakoby má vysvětlovat smrt, jo, to je další důležitá věc a já se k tomu dostanu ke zdroji tomuhle, o čem mluvím, jo, hnedka asi v dalším bodě. Jo, že dětem vysvětlovat smrt je strašně vtipný, protože děti jsou ty jediný, který to dokážou prostě přijmout úplně přirozeně, protože ještě nejsou zanešený těma prostě konceptama a těma nějakýma sociálníma konstruktama, který prostě my si tady jako očkujeme do hlav a jsme tím strašně pomatený, jo. A to, že jakoby dítě třeba by brečelo nebo bylo nešťastný, tak to je ale přirozený, že jo. To není tak, že jakoby ty smrti ho máme bránit. Takový to, že když umřou teda starý lidi, že jo, prarodiče a ty děti si tam neberou, aby to jako neviděli, že jo. Jo, nebo když umře, já nevím, nějaký zvířátko, tak se schovává před nima. A říkají se takový jakoby příběhy, že je teda někde v nebíčku a tak. Jo, tak dobře, jo, to nechci nikomu brát tenhle přístup, jo, já nevím, jo, mně to přijde takový. To je prostě zbytečná oklika, jo, od toho, od té reality o tom, že prostě lidi a zvířata a všechno prostě umírá. Jo, je to tak, že prostě třeba jdeme nahoru jako k rodičům, a tam mají fotky prostě psa, který už umřel, tak já říkám, no, to je pejsek a ta už je fenka, ta už umřela, ta už není s náma a všechno takhle umírá a tak. To je, jakoby já mu to dál nevysvětlujeme, to zmíním, jo, aby to slovo jakoby i znal, jo, protože prostě se s tím tak jako tak setkáš u nějakých rodičů a u zvířátek a tak. Nebo když kočka přinesla mrtvýho ptáčka, to u toho nebyla ani žena, ani já, to u toho byla týně, tak taky ho jakoby, nevím, jak to vůbec řešil, ani tím se jí na to ptát nebudu, ale taky to prostě nějakým způsobem viděl a
No, nebo mu samozřejmě maso, že jo, jak nejíme maso. Tak taky mu říkám, že prostě, nebo a ještě jsem to zatím, jsme se o tom moc nemluvili, o tom mase, ale tak prostě to, co budu říkat, je, že kvůli tomu musím říct nějaký zvíř, že jo. A že ta smrt je nějaká přirozená, jako patří k tomu, ale jakoby takhle vynucená, ono u těch zvířat na maso je i to zrození, je dost taky smutný, jo. Za tímhle účelem. No, tak dost tomuhle. Co dokáže dost dobře otevřít oči ohledně té smrti, jsou nejenom nějaký mystické a transcendentální zážitky, nebo třeba ta víra nějaká, ale i třeba Jarda Dušek, jo. Myslíte si o něm, co chcete, já nevím. Vy mý diváci, jaký na něm máte názor, jo. Jarda Dušek jakože herec, ale on to je takový spíš guru, duchovní, takový new age, ezoterický, který pije vodu z magické láhve a tak. No ale jakoby, i kdybyste ho sledovali, nesledovali, tak jako co je úplně super, jsou jeho rozhovory. A i jeho, ale i pak samotný ten člověk s Vladimírem Kavkou. On má přímo s ním Dušíka, ale pak ten Vladimír Kavka točí další videa a píše knížky, protože to je týpek, který, když mu bylo kolik, když byl dítě, prostě mu bylo 8. A měl taky nějaký, jako, nějaký onemocnění. A doktoři mu předpověděli, že za půl roku umře. No. Ale ono je mu teďka už 60, skoro no, 50. A neumřel prostě. A to mezi tím prostě přišel v obě nohy, jako nějaký gangréně, prostě hodně chlastal. Jo, že měl takový prostě různý, jakoby, že on to říká, že prostě s tou smrtí žije jako celý život, jo, že mu jí furt předpovídali. No a to je člověk, to je takový úplně, tím se kvalifikuje fakt na nějakýho jakoby šamana a mudrce, jako v mých očích, jo, myslím, to zase. Je jedno samozřejmě. Ty vole, tady zatáčíš, jo? No dobře. To se asi nemá. No možná, jo. A on s tou smrtí teda takhle žije celý život. A co teďka, čím se zabývá, kromě toho, že je malíř a maluje a tak, tak on léčí lidi z rakoviny, jo? Takže zase. Ezoterika je prase. Ale já nevím, jestli ty všichni lidi, kteří byli u toho Duška a o kterých mluví, jestli si to jako vymýšlej. Jo, ale prostě je léčí z té rakoviny, jo. Nejenom nějakýma řečma, ale i nějakou změnou životního stylu a tak. A to je přesně ta rakovina, to je takový symbol té smrti dneska. Jo. Všichni si asi myslí, že můžou na rakovinu, protože není zbytí, není jiná cesta. Jo. A ta rakovina, když někdo má pak, tak už prostě už to je konečná a tak. Jo, ale on prostě se na tu rakovinu dívá prostě jinak. Jo, že nemá smysl s ním bojovat, ale potřeba ji přijmout, protože ta rakovina je nějaká zpráva toho našeho těla o nás samých, jo. To je prostě, to se požírá sám ten organismus, jo, a proč to dělá? To není vnějším prostředím, jako možná trošku jo, samozřejmě. Ale prostě tam hraje roli víc věcí a do toho nechci zacházet, protože koukněte se na to, jo. Dám link do popisku na tu Dušika a to fakt za to stojí. Hele. Už jsem až si trošku konce, nebo do toho dál víc, o tom by se dal mluvit dál, ale ani to nejdůležitější jsem neřekl, jo. Zmíním to, chtěl jsem to zmínit. No, ani ne. Prostě to vyrovnání se smrtí je nějaký, to řeknu. Ještě se pak vrátím k tomu dítěti. To vyrovnání s tou smrtí je nějaký úkol člověka, aby to nějak, jakoby, absolvoval, jo. Ale není to poslední úkol toho člověka, jo. V nějakých 4 úrovních vědomí, to o tom někdy budu určitě taky natáčet, tak to vyrovnání s tou smrtí je prostě někde na té druhé úrovni. Jo, pak ještě teprve se člověk musí vyrovnat s jinýma ještě věcma, než jenom s tou smrtí. Ta smrt je docela jednoduchá. Jo, ta je prostě úplně jasná. Ta jediná jistota, jak máme, kterou máme, je úplně jasná. Jo. Tam nedá, tam se, s tou smrtí se nedá dělat nic jiného, než buď se jí teda bát, a to nám pak zaplní celou hlavu, anebo prostě to úplně nechat být, jo. Prostě umřeme, jo. A můžeme umřít teď. A nebo prostě za 50 let. Jo. To nikdo vlastně neví. A stejně jako třeba nehody s malýma dětma se dějou, takže furt na ně dáváte pozor. A v tu chvíli se nic nestane, že dáváte pozor. Ale největší nehody a tyhle se stávají v momentě, kdy prostě pozor nedáváte. Jo, protože něco zrovna odhlídnete, nebo něco si myslíte, že se nestane, jenom Bůh. Jo, prostě rozseklá hlava a takovýhle věci, prostě zranění a tak. Tak to je úplně to samý podle mě s tou smrtí. No a zpátky ještě k tomu dítěti, abych toto trošku odlehčil, no to je prostě stejně smutný.
Tam je totiž ještě ta otázka, kdo rozhoduje o tom dítěti, kdo vlastní to dítě. Jo, to se dobře týká toho tématu o těch gejích, jak chtějí adoptovat děti. Jo, a kdo pak o tom má rozhodovat, jestli stát nebo ty rodiče, a co je pro to dítě lepší. A tady v tom případě to taky je krásně vidět. Kdo jakoby rozhoduje o tom dítěti, ty rodiče. A nebo ten stát a soudy. A tak. No viditelně, prostě ten stát a soudy v Británii. A u nás taky. U nás taky nemůžete, když se vám narodí dítě, ho třeba zabít, jo. To jsem zase musel, sorry. Jo, nebo prostě, když si to dítě ani nemůžete sami vychovávat. Jo, musíte ho dát do školky na poslední rok, no nemusíte, jo, dá se to obejít. Ale musíte ho dát do druhého stupně základní školy. Jo, první ještě můžete doma. Jo, to dítě prostě ty rodiče dneska nevlastně, nebo porody doma, tyhle ty věci. Jo, mně to přijde prostě absurdní. Ale je to daň za tu civilizaci dneska. Jo. Tak já udělám ještě úplně poslední odbočku, abych to úplně už jakoby zatlačil někam jinam. K muslimům, jo, sorry. Ale... to jsem říkal ten kámoš, že zajímavý prvek v tom, že pro ty muslimky v těch muslimských zemích nosit nějaký šátek a tak je pro ně přirozený a necítí si jako k tomu donucený a je to pro ně v pohodě, jo. Ale my z naší pozice západní humanistický a liberální kultury máme pocit, že to je nějaká známka toho útlaku těch žen, nějaký diktát. A jsme nějaký povýšený na tou kulturou, že oni prostě takhle tam takhle ty svoje ženy zotročujou a tak. No ale co chci říct, jo, že ta naše kultura vlastní má taky takových prostě svazujících pravidel a takových jakoby těchto diktátů, že jako nejsme o nic lepší, horší, akorát to děláme jiný věci jinak. Jo. Ale třeba diktát právě kolem těch dětí, jo, kolem těch porodů, kolem očkování, kolem školy. Jo, to jsou věci, které málo kdo by zpochybňoval. Dneska už se trochu jsou lidi, kteří to zpochybňují, já třeba taky. Jo, ale málo kdo by zpochybňoval očkování, jo. Je to zase já taky to zpochybňuji. Nebo to školství, jo, to je prostě přece báječná věc. Jo, nebo i další věci, co chodí do práce třeba, jo, že se chodí do práce. To je taky, to je pro nás sice přirozená věc kulturně, ale vůbec to tak nutně být nemusí, jo. To je jenom my jsme tak v tom žijeme, že si myslíme, že to je tak přirozený, stejně jako muslimové žijou v tom svém. A je to pro ně prostě přirozený a my se tam do nich sereme. Že? To je ta krize té globalistické myšlenky. Vys včerejší video a diskuze pod tím videem, když tak tam mrkněte. Tak jo, myslím, že jsem se s tím pořádal docela dobře. Jakoby něco jsem k tomu řekl, i jsem kolem toho tak dobře našlapoval, že vlastně jsou věci, o kterých se mluvit úplně moc nemusí. Takový posvátný. Tohle tak trochu taky, jo. Není cesta vyrovnání se smrtí je, není, asi není prostě až cynicky prostě furt o ní mluvit a prostě se s ní zaklínat, protože čím víc mluvení, tím se víc očarováváme a lepší je spíš nad tím rozjímat si nějak duchu v tichu a tak, jo. A v těch konkrétních okamžicích se s tím nějak pořádávat. Zítra zase bude nějaký asi normální video. Já mám připravený, už dvě videa mám předpřipravený se stálýma videama. A i tady na tomhle papírku, kde mám poznámky, tak z druhé strany mám to, co jsem chtěl točit dneska. Jo, ale tak vidíme. To se prostě... Já furt nevím, jak tomu mám přistupovat, no, co kdy, jak točit, protože bych to chtěl říct spoustu a do toho se zase jakoby ten zájem, aby to mělo nějakou posledovanost. To vtipný, jo. Takže rozhodně díky všem, co mě sledujou. A přece jenom si přeju, aby to postupně rostlo dál. Ale to prostě uvidí. To se uvidí. To musí přijít ti samo. A pokud chcete k tomu něco se vyjádřit, tak určitě hoďte komentář. Jo, to je to přesně téma, na kterým se prostě je takový hraniční, na kterým se dá prostě nahlídnout nejen náš vlastní život, ale i celá naše kultura. Rozhodně víc než nějaký ústavní soud a tak. Tak jo, tak čau, zítra u dalšího videa.